vyražená jsou signatura. všecko, co jsou novější věci, ty mají vyraženou čeku. Mě by spíš zajímalo to starší, protože největší záhadou je, jak je ten stroj starý. Když jsem se díval trošku do pramenů a do literatury, je to zjevně barokní věžní hodinový stroj podle té výzdoby a podle použitého krokového mechanismu, to tzv. Červený krok. Ten se používal zhruba tak do poloviny 18. století. A ředitelku tou výzdobu myslíte konkrétně co? Myslím tím zakončení těch náročných soudků i těch nočních pásnic. To jsou takové zahrnuté kované voluty. A tím krokovým mechanismem myslím takové pěkné takzvané korunové kolo, do kterého zabírají dvě palety, zářezí takzvaného paletového hřídele, kterému se říkalo po staru řeteno, to řetenový krok. Z jakého kovu to je? On má takovou zvláštní barvu? No, právě mně se zdá, že to krokové kolo je soustružené nově. Jinak ty staré věžní hodinové stroje byly kompletně ze železa až na dřevěné bubny na natahování závaží. Kdo takový stroj vyráběl, když je kovaný kovář? Tak v těch starších časech nebylo rozděleno řemeslo kovářů, zámečníků, hodinářů. Většinou byli všichni ve sdruženém cechu. Bylo by potřeba také zjistit, jestli existoval nějaký takový cech tady v Lipníku. Každopádně ve větších městech existovaly i různě specializované profese hodinářů. Dokonce se rozdělovali na hodináře malých hodin a velkých hodin. A to byl určitě hodinář velkých hodin, předpokládám. Určitě, jsou velké ty hodiny. Tak teď se zkuste bavit s papama, jestli budou nabírat nějaký zvuky. Jestli tady. Tak víte někdo, kdy se ta... Dobrý den. Jmenuje Radim Žumlér z Muzákanského v Přerově. Zdravím vás a vítám vás. Velmi mě těší, já vás poznávám. No, máte tady poklady, vidím. Opravdu? No, určitě. Já si myslím, že to je jako velice cenný doklad, technická památka v podstatě Lipníka, kovaná, je to kovářské město, takže má to být na co pišný určitě. A víme vlastně, kdy ten stroj byl demontován, stavěn nebo odstraněn? To si mi vzpomínali, že asi těch 20 let zhruba. A se to, každá vypadala, že se to jako stálo. Já jsem u toho nebyl, nebyl tady. Tady byli ti civilkáři. Brigádníci tady měli starší, co tady s tím asi už nemohli, takže si to má dobře pamatovat. A teď je na věži mechanický hodinový stroj z OPP Liškov? Teď tam, no, ne, teď jsou tam krokový motory. Krokový motory. Je to napojené ten štorka, to se automaticky všechno. Každý ciferník má krokový motor a ten to řídí. Čili to už je digitálně řízení. Ano. No ale jsou tady nějaké mezidobí, kdy tam musel být novější mechanický stroj nebo elektronika? To bylo, tam bylo elektrické natahování, to tam bylo. Protože tam byla skříň právě jako zasklená, ale kde to přišlo? Protože podle těch ciferníků to muselo dělat OPP Liškov, což byla továrna, dnes funguje v Liškově, která dělala výměny takových těch starých věžních hodin a doplňovala, víš, že právě mechanické stroje, anebo později vlastně s elektrickým pohonem, ale teď to už je zase doba výjání ty mechanické stroje, protože i ty se musí nějakým způsobem udržovat, ale to úplně přesné, tak se nahrazují těmi digitálními systémy, takže mě spíš o toho, kdy to bylo, podle toho, co si pamatuju z 70. letech třeba, bylo dobu se podívat na ten stroj, ale parní kroniku třeba, no? A nebo Patrián dělal pan Bohuš přeci, tento. No, ale ten už, no, když se ho zeptáš, tak ti neřekne, kde bývá. No, ale je to moc. Já myslím, že To jsou takový, že ten pan Bohuš tam kolem toho skákal, protože když se ale ten základ toho stroje je barokní. Zdá se, že tady jsou prostě doplňky novodobější, podle kvality té prosím? No, vypadá, že se to měnilo, protože je to tady, to jsou nějaké zarážky.
se to asi tady ulovilo, tak to prostě vykovali znovu. Ale je vidět, že právě tam jsou některé novodobější doplňky, jo, jak tady vlastně k rozvodu číselníků, tak někteří ty detaily, to krokový kolo se mi zdá novější, ale jinak ten typ toho kroku s tím pamatovým řídelem končil tak v polovině 18. století, pak už nastupovaly kotlové kroky. Já se dívám, že to na ty ložiska, jestli jsou už mosazí nebo ne, tady je to takové pěkně pochované. Ale zdá se, že ne, to jsou ještě prostě kovaná železná ložiska. No, není tam ta výplň. No. Zemědělská vůle. No, to vychození hodně, no. Jestli se tam tak nakleplo, jako to se udělalo jako... Tam bývaly tam většinou kruhový osazení Vložky. No. No, tak to vypadá, že ta už asi nepřežila. Dobrý, tak já bych si to nafotil. Vlastně si tam připravil toho těch fotek už nějaký takový stručnější popis toho stroje a možná změřil rozměry. A v ideálním případě by se dal klidně uvezli do chodu. Teď je otázka, jestli ještě na věži, to asi už nemá smysl, pokud to máte ty digitální systémy, ale pokud by měl být někde vystaven, tak je možno vlastně převést závaží přes statky a nějak ho rozpohybovat, kdyby na nějakém kontrolním číselníčku třeba ukazoval i čas. Na větší máme město. Na věži stojí, Ne, na vlastně. Dokázal byste si představit, že by se tato technická památka, víme, že je to vzácnost poměrně Takhle, kdybychom s tím pohli kousek dopředu, nebylo by něco zajímavého z druhé strany. veřejnost třeba měla možnost vidět, co pohánělo hodiny, jaké zařízení a změnový otevřenosti v minulých stoletích. Takže by měli další předmět na podívání. Je nás tady dost. Takže to je já bych znovu obtěžovat, protože já chápu věřím, že bylo Ty staré zjištěné stroje, já bych přirovnal trošku ty zvony, vždycky bylo takové srdce té farnosti, které svolávalo vlastně farníky v bohoslužbách, které taky vlastně v jakémsi cyklickém čase oznamovalo různé události v rámci třeba týdne. A ten hodinový stroj to byla technická památka, také v větší často kostelů, také to bylo takové srdce, Ty nepodělají. vydávalo zvuky při těch otáčivých ozbených kol, které zase zaměřovalo ten pravidelný, dá se říct, vesmírný nebo přirozený čas hodin v tom případě. tak hodně těch chlapů, 2, 4, 6, 7, kteří se pokouší hodinový stroj zvednout. Dokáže někdo odhadnout, kolik váží? Vypadá to tak. Nemůžeme zvednout hodně. Vypadá to tak, to mi nevidí, že? Tak jdem na to. Počkejte, jak my to tady máme na zemi. Aha, tak pozor, pustíme, dobře, tak. No. Heja, hop! Pozor, Důchodci, zvedejte! co to? Můžete to vynesli na světlo? No, pomalu. Ne, to si ne, to si držet ještě balans. Není to. Tak aspoň tady jenom na té zdi. Já bych to nevynášel zvládnout. Už tady je světla dost. Ne, že se chtěli podívat, jestli tam nejsou nějaké A letadlo. jestli tady není něco ještě, ale je to označené téma, co to má za, tady jsou, tady je chá, co to znamená ty. No, jestli to je přijdou, tak si to poznačoval někdo, kdo ho rozebíral. No, určitě. Stěhování z té věže. Ale někdy na těch strojích bývá buď vlastně na těch pásnicích malbou, nebo dokonce vyražená signatura toho původního ordináře, někdy těch ordinářů, kteří to renovovali. Ale někdy to bývá i skryté, někdy to bývá třeba schované mezi tím vlastně bubnem a tím ozubeným zvolem a jde to poznat až při rozebrání a restaurování. Taky zatráčený, zatřený barvou. Takže by tady moje poslední otázka na závěr, než vás tady nechám provádat na ten hodinový stroj. Je to běžná věc, že se takto někdy ještě právě v těch kostelech, protože tam vlastně definuje, že
najde takto zachovaný hodinový stroj? Tak úplně běžná věc to není, tento stroj je opravdu krásný, veliký, barokní, ale na věžích různých kostelíků, třeba v některých menších obcích, je možno ještě najít velmi zajímavé doklady té hodinářské tvorby. Jak vidíte, ty stroje byly někdy těžké a bylo složité je odnést z těch věží s určitými schodišti, malými okénky, a tak tam mnohdy někdy přežívají dodnes a byla by veliká škoda je dát do sladkého železa nebo likvidovat, protože to jsou skutečně památky a doklady řemeslného umění předků. Hedníka Obyčného na Zemková, Český Rozhlas Olomouc. Redaktor žurnálu